Tak já jsem právě dneska využil této příležitosti a chci vám ukázat, jak by to asi dopadlo, kdyby to bylo naopak. Kdyby ty nadpřirozené zlé mocnosti byly hodné a ty hodné byly zlé. Takže k dnešnímu konkurzu jsme pozvali Smrtku Dáda Patrasová. Hastrmanku Alice Hálová. Petra Černocká je čertice. A Iveta Blanarovičová, čarodějnice. Čtyři nadpřirozené bytosti, které pohádce jsou zlé, nebo bývají zlé. A nyní proti nim postavíme lidskou bytost, třeba princeznu. Prosím. Helenku, ráda, samozřejmě. Bude krásná, štíhlá, vlídná, hodná, milá, inteligentní, prostě naše lidská. Takže vážní přátelé, hurá do toho, půl je hotovo. Tvoj, tvoj, tvoj. Já jsem princezna. Jo, fakt. Bože, bože. Fuj! Ty máš ale nádherný závojíček. Tohle je žádný závojíček, to je zácná znada. Jenomže tobě sluší všechno, miláčku, víš? Já. Tak poslouchej, to, co ti nabízím já, to ti nenabídne nikdo. Je to sice peklo, ovšem, jaký peklo? To není peklo, to je ráj. Pej. Poslouchej. Oheň. Pej. Oheň, ten tedy u nás nehoří. Síra došla. Já. A kotel na tebe prakticky neexistuje. No, tak mi se dá těžko vyrobit. Tak poslouchej, Belzebub, to je dobrá. Takovej náš, řekla bych, táta. Táta. Tak se uklidni. Tá. No, víš co, podepiš. A jak říkám, to není peklo. To je ráj. Nahlas říkáš, nahlas. Povídám ráj. Já ti rozumím, restaurace a jídelní, tam jsem doma. Koukej, čertu, s tebou nejdu. Prč. Tak s tím nic neudělám. Vlnky, sestřičko má. O tom nic nevím. No to si povíme potom, ne? Jo. Já ti nabízím ne kupované, ale čerstvé a vonavé kapříky z mého rybníčka. Dál. Hrníčky na dušičky já vymývám každý den. Dál. A když tě budu chtít ponořit... Já jsem nepotopitelná. Co pak neznáš Archimedův zákon? Plav! Dobrý večer, babičko. Konkurs. Dobrý večer, princezničko. Princezničko, co já bych ti řekla, co já bych ti, mámo, nabídla, no. No. Já bych ti nabídla. Tam ty lidi. Vždycky budeš sezrat. Jo. Ale co já ti nabídnu, prosím tě, mama, já ti nabídnu bony. Bony? Jo. Za kolik? Za korunu. To je nějaký podfuk, to já neberu. Já mám své vexláky. Tak já bych ti
princezničko moje nejsladší, nejdražší, nejkrásnější, já ti nabídnu, hele. Pravý primátor, nápoj opojení, lásky, okouzlení a ještě dalších jiných věcí. Nevím. Tohle jsi mě měla nabídnout před 20 lety, ty jsi mě doháje, plav. Pojď, čač, čač, čač. Dělala jsem, co jsem mohla. Stejně to je všechno zbytečný, tuj. Děkuji. Tak pojď, Beruško. Jakoby na mě šála smrt. Všechno, co ti tady nabízeli, to je nic proti smrti. Se mnou budeš věčně krásná, věčně mladá, se mnou budeš věčná. A myslíš, že věčný? Stop, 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 prosím vás, stop. To stačí, já Pepičku, myslím, že ty věčnosti bylo už dost. Dobře, tak já bych poprosil porotu, komu dali o názor, komu dali svůj hlas? No, Karel Smiček. Mně se nejvíc líbila čertice Petry Černocký, to si dovedu představit doma. Ano. Já si myslím, že nejlepší byla Iveta Blanárovičová, jako čarodějnice. Ano. Já myslím, já bych dal hlas Dáše Patrasové. Dáda Patrasová? Mně se líbily všechny čarodějné bytosti, klidně by mě mohli v noci navštěvovat, ale přesto bych dal přednost tentokrát té Hálové. Hlejte, ale já vám řeknu, to je dobře, že tenhle pořad režíruje jenom jeden režisér a ne čtyři, protože je vidět, že se čtyři nikdy nedohodnou. Chce se skutečně druhý pokus, zatím se nepovedlo shodnout. Pane předsedo, jak to budeme řešit? Vyřešíme to naprosto nově a demokraticky. Ať děvčata jdou za kulisy a tam ať se dohodnou. To je geniální. Prosím, dívky, slyšeli jste názor předsedy poroty, odeběžte se dozadu, dohodněte se, která z vás vyhrála.